Kámo, čus, koukej, jaký má nový mobil, kámo. Ty jsi normálně idiot. Normálně, ty jsi normálně... Hej, nemáš ty mobil, hej, tvoje máma tě normálně uškrtí. Až to uvidí ten mobil. Prasko. Kámo, nevidím. Oh, shit. Kámo. Nevidím. Máma zabije. Dej ti display. Ne, vůbec. Kámo, tak to můžeš... Rovnou hodit do koše. A nedá se to spravit, kámo. Tak jak asi, no, když tady jde ještě vidět, kámo, ta celá. Pojď mi jo. Ty vole, ty máš ranec prasklej. Tam jde vidět i ta karta. Z toho. Vidíte lidi, že si neděláme srandu. Koukejte, ta karta úplně to má. Ty to máš úplně mrtvý. Tak lidi. Haha, to byl náš sketch. A koukejte, doopravdy ten mobil není prasklej. Ale tady mám jako aplikaci. Kód aplikaci tady mám. S rozbitým displejem, hele. Displejem. Tak si můžu rozbít displej. Tak. Ale jsi ohrožoval, že ti může teda fakt rozbít, kam. No, bylo to trošku riskantní, nemohl fakt jako spadnout a rozbít. No a zdraví vás Lukis a Luky Perry. čus čus. Bus. Ahoj.